Ale Pedro, proč jsi nevzal tu velkou tašku? Marie si ji vzala na cvičení, víš? Ty seš fakt debil. Víš co, tak sem jdou tvý prachy a sem jí, jo? Jindro, co to bylo? No prdele, neříkej mi jménem, kolikrát ti to mám říkat. Spí tady bez děláč. Nebo je mrtvej, teda aspoň tak smrdí. Strašnej puch. Serem na něj, Pedro, pojď. Prachy čekaj. To ne. Všichni levou na zem! Na zem! Levou! Ksichtem k zemi! Nehraj si na hrdinu! Ksichtem k zemi! Honem! Ksichtem k zemi! Dělej! To sem! Dělej, ale jdi si! Tak, hodnej! Vy ruce nahoru, dělejte! Nikdo se ani nehne! Vy tam vzadu! Panejte ven! Ty běž s nima! Honem! A na zem! Dělejte! Co pak to tady máš, dětku? To mi neberte, to mám na důchod. Já prodal zahrádku. Ty vole. Jackpot. Říkal jsem ti, že se napakuje. Ceny mi 200 tisíc. Teď si všichni vezmete příklad tady z děduly a připravíte si hotovost, jasný? My se zatím podíváme, jaký poklady skrývají místní pokladny. To je dobrý, ne? Tak madám, poprosil bych tu peněženičku. Dělej, dětku. Láduj tam ty prachy. Nečum a dělej. A do ty aktovky taky. Šup, ať to lítá! Tak, děkuju, krásko. Dělejte! Tady tu parádičku, to si vezmu taky, jo? Nazdar, chlapi! Sorry, ujela mi tramvaj, já sem běžím až ze Strašnic. Ha, taky jste na mě mohli počkat, ne? Kde jste skončili? Promiňte, vás už brali? Už jo. Výborně. No to do prdele je. Jak to mám vědět, ty vole? Carlos, já jsem Carlos. Pedro mi říkal, abych šel s váma. Moment. Mohl bych se přeci jenom ještě jednou podívat do vaší kabelky. Ale já jsem jim peněženku už dala. A, ale co pak to je za krásný šperk tohleto? Šperk. To je, ty vole. Vole, jak to mám vědět? Já ho neznám, ne? Ale nekecej, teď nás Marie seznamovala v posilovně. Dalejte, je to pravý? Není. Tak to je škoda. To ses posral, nebo co? Já ho neznám. Ty chlapi, prosím vás, tak kecáme nebo děláme? Tě známe, nemá znám Marie, tyjo, ta tvoje udákaná slepice. Já jsem viděl, že s tím budou jenom problémy. Tohle, do Marie se nester, frajere. Jako, podle vás, jsi normálně, ty jsi úplně kreté. Ty vole, jsi debile, ty vole. Poselý jsem posral. Marie, necháš na pokoj. Marie je hodná holka, chápeš?
Nebojte, už to nebude dlouho trvat. Major vás musí nejdřív uvést. On si na tyhle formality potrpí. Je takhle. Pardon. Šefe, to teda jako znamená, že už nemůžeme používat dámský záchod, co je u nás na patře? No to teda... No, no co? No to nemůžeme, no. Nemůžeme. Dlouhý se hlásí. Ježiši, Pepo, co je? Šefe, tady v tom manifestu vhodného chování k ženám na pracovišti, co jste nám rozdal. Co je s ním? Bych si potřeboval upřesnit jednu větu. Zapovídají se upřené pohledy na sexuální části těla. Co je na tom nejasnýho? No ty sexuální části těla. Je někde nějaký seznam? Ježišmarja, prdela kozy, ne, vole? To ano. No dobře, ale jako, a kde je Rikl? Jako on ten manifest číst nemusí, nebo co? Takže nohy od kotníků dolů jsou v pořádku. A dost! Prostě se k ní budete chovat jako lidi vyhovadá. Dále! Šéfe, už ji můžu poslat dál? Samozřejmě. Jistě. Dobrý den. Dobrý den, tak vás tady vítám. My se známe z pohovoru a tohle to jsou naši vraždaři. Pepa Dlouhý. Josef. Karolína, dobrý den. Renda Krátký. Já jsem René, ale pro přátele. Kasanova. Šéfe? Rikl. Řekněte mu, že mu to Ačko napíšu a že se s ním o tom vůbec nebudu bavit. Šéfe, tohle byste měl vzít. No, Martine? Cože? Cože? Martine! Já ho zabiju. Etika 237, 320, jste na místě? Moment, nemám jasný výhled. Tak se pak ohlaste. Šéfe, klucivé vnitrobloku jsou ready, jenom se ptá, jestli dýmovnice nebo slzák. Slzák. Co to tady vy, klavní, nacvičujete? Brzdí a Romíre, mám vevnitř 3 ozbrojní lupiče a buchy kolik rukojmí. Ale hovno, je tam můj chlap a má situaci pod kontrolou. A prej s váma mluvil. Jo, jeden z těch lupičů to na nás zkoušel. Nic neskoušel, je od nás. Tak jsme mu řekli, aby na kameru ukázal odznak. A on nám dal jméno baru, kde ho prej asi v noci zapomněl. Služební číslo si nepamatuje, ale prej je tam nejspíš 13. Jasně. Martin Rikl, kapitán. Není to ten, co mu umřela žena, pak mu úplně hráblo? Teď snad jedno ne. Jsi si jistý, že je to on? Můžu mu zavolat a dát ho k uchu. Nevíte, proč mě major vzal sebou? Má rád společnost. Aha. Prosím. Rikl, major Krejčí, velitel zásahu. Takže, pane kolego, vy teď pomalu vyjdete ven. Jakže už vycházíte? Moment! Ruce nad hlavu! To já nemůžu, vezmu vám ty lupiče! Ty ruce jsem řek! No tak jo, no! Pysa! Chlapi, chlapi, chyťte je! Do prdele, to je magor. Já vím. Ty se chováš jako normální maniak. Co jsi tam sakra dělal? Šel okolo. Tak to snad nahlásíš a zavoláš posily, ne?
nechtělo se mi čekat. Je. Tady seš. Ale. Tady je. Tohle tvoje chování skončilo. S okamžitou platností. Mám padáka. Hůř. Máš parťáka. Mě? Jo. Kdo to je? Kapitán Světlá dneska k nám nastoupila. Šefe, to... Už jsem řekl. Vyhodit ho nechci, ale někdo ho hlídat musí. A studovala psychologii. Studovala, že? No jako brali jsme to, ale že bych... Tak tady... to na něm uplatníte. Děkuju, nechci. Za co mi jako děkuješ? Za tu nabídku, aby se tady slečna o mě starala. Nechci. A co kdybych ti nabídl něco jiného? Jinou slečnu? Ne. Že bys mi teďka dal ten tvůj odznak, až ho pořádně utřeš od těch straček. A že bysme se do smrti neviděli. To myslí vážně tohle? Obávám se, že ano. No tak? Šefe, to nebudete věřit, co urna našla v té bance, kde Rykl vyváděl. Co? Mrtvolu, to je gol, co? No ty vole. Akorát jsme si s Pepou říkali, kdo si to veme, protože Pepa musí k zubaři a já mám to školeníčko. Dobrý den, pane kapitáne. Dalec, tato buchta je tu se mnou, je to moje sekretářka. Dobrý den, slečno. Kapitán Světlo. Pardon, madam. Stůjte. Nemám čas. A jestli se vám do toho nechce, tak můžete klidněji. Fajn, tak já půjdu. Ale dejte mi svůj odznak. No nebojte se, já seženu někoho, kdo vás jako civila vyprovodí ven. Nechci s nikým dělat. A já nechci dělat s váma. A proč ne? Já jsem legenda 31 vyřešených vražd. No, příšerně smrdíte. Měl jsem těžkou noc. Jo, a co teprve to ráno? Ty lupiči? No. To bylo vlastně docela sranda. Jo, tak sranda. Jo, sranda. Dva lidi kvůli vám skončili v nemocnici. Recidivisti. A technicky vzato. Za to může ta tramvaj. Helejte, měl bych pro vás takový návrh. Jo? Běžte domů, uložte si kapučíno, podívejte se na nějaký hezký ženský magazín, já to mezi tím vyřeším, pak vám zavolám a společně si půjdeme pro pochvalu. Nebo to můžeme udělat takhle. Vy poslechnete příkaz vašeho nadřízeného. Případ vyřešíme jako partneři. A jestli o mě ještě jednou řeknete, že jsem vaše sekretářka, tak vám zlomím zápěstí. Dělejte si, co chcete. Pustí do mě, že je to moje masérka. No tak. Cestraš. Doktore. Moment, moment. Za chvíli ho mám. Vraha? Tak kdo tohleto? Já nevím, furt za mnou chodí. Kapitán Světla, jsem přidělená na tenhle případ tady s Ryklem. A chudinko. Petr Koťátko, technik výjezdovky, moc mě těší. No a tady to je pan doktor Pleva, náš lovec Pokémonů. No, každý máme svůj neřest. Aha. Takže doba úmrtí předběžně mezi půlnocí a jednou, jedna střelná rána do hrudníku, služební zbraň chybí. Koťátko, do háje, tohle mám říkat já, ne? Doktore. Ježíš, jo, sakra, no, tak. Teď mi zdrhnul kvůli vám. Podle zástřelu bych se nebál říct, že jo, picnuli tou chybějící zbraní víc po pitvě do háje. Co? Do háje, za rohem jela pras. Musím jít. Pozor. Picnuli? Ty si stěžuj, já už jsem s ním tady hodinu. Máme nacionály. Jo, tady jsem vám nechal přinést jeho složku. Pište si. Oldřich Osika. Moment. PHDR Oldřich Osika. Doktor filozofie. To si v této bance neberu zrážní bez doktorátu. A tak moment. Co? Nemůžu tady rozlousknout pořád to heslo? To jsem ale ještě netušil, že náš... že náš neboštík je vzdělanec. Tak a je to. Tremula. Co to je? No to je latinský osika. Fuj, tajksl. Ty vole, já to znám. Jiřina Vlasáková, nalezena v Průhonicích v srpnu 1996. Hrudník odborně otevřený a vnitřní orgány vyňaté. Vraha se nepodařilo nikdy vypátrat. Odkud tohle to víte, když vám v té době bylo minus pět? Dělala jsem o tom diplomku. Je náš nejslavnější pražský pomník. Ty vole, že já jsem starý mu ten odznak nedal. Taky mě to napadlo, viď? No.
Sakra, co se má noční hlídač v bance hrabat v našem starým případu? Tak asi rajcovali mrtvoli, no. Je to amatérský detektiv. Kristova noho. Je jich víc, celá skupina. Mají na to diskuzní fórum na internetu, říkají si Kolombové. Už jste vyslechli? No to není tak jednoduchý, když jeden má přezdívku Major Zeman a druhý paní Kolombová. Kristova noho. Ale kluci ze speciálních činností už se snaží identifikovat. Co manželka zavražděnýho? Průvodčí podle jízdního řádu byla v domě vraždy ve vlaku někde mezi Ostravou a Českým Těšínem. Kristova noho. Šefe, rád bych vás upozornil, že někteří z nás jsou praktikující katolíci. Ještě ty začínaj, Ježíši. Takže je to jasný. Manželka to být nemůže, takže podle mě to je ten vrah z 96. To nemůžeš myslet vážně? Že teďka otevřeme 25 let starou vraždu jenom, aby jsme vyřešili novou. No co, jako. No, ale možná to není zas tak špatný nápad. Všechny stopy jsou studený, nikdo z nás v té době ještě na oddělení ani nebyl. My jo? Ale v archivu. Moment, navíc my tady mezi náma máme specialistku na tenhle ten případ. No tak to nevím, jestli... No jistě, psala o tom diplomku. Co neví, to si najde v archivu a já mezi tím... Prověřím ten zbytek, jo. Dobrý pokus, ale ne. Všecko budete dělat spolu. Nemohl bych já s ní dělat všechno spolu? Ty máš dlouhýho. To ženský říkaj. A dost. Tohle se naučíš na spaměť, zítra tě vyzkouším. A myslím to kurva vážně. A já mám krátkýho. Ty se to naučíš taky. Mám. Vlastně mi to docela vyhovuje. Kdyby mi řekli, že jste takhle tichá, tak bych se vůbec nebránil. Kdyby mi řekli, že jste takovej loser, bránila bych se ještě víc. Loser? Tak takhle mě zkusit odlifrovat do archivu, to bylo docela ubohý, ne? A pak už to stálo. Ha. Navíc, co když je ten starý případ fakt důležitý? Řekněte mi o něm něco. No, žádný svědci, v noci liják, žádný stopy. Ten chudák, co to vyšetřoval, měl pořád za zadkem novináře, věštce a babky, co tvrdili, že vrah Otýl je vranský vstal z mrtvých. Kdo to tenkrát dělal? Major Pepič. No jo, Pepič. Co pak? Taky jste ho poctil svým šarmem? Ne, ten má svýho dost. A hele, České dráhy jeli na čas. Kapitán Rikl, kriminálka. Kolegyně tichá. Dále. Já. Nevím, kdo by ho mohl chtít zabít. My jsme úplně obyčejní lidi, peníze nemáme. Nemohl tam překvapit nějaký lupič? Teď tam bylo nějaké přepadení. Prověřujeme všechny možnosti. Paní Rabová, dovolil jsem vám tady být jenom pod podmínkou, že nebudete mluvit. Ale já jsem její nejlepší kamarádka. A taky svědek. A čeho přesně? Že byla celou dobu ve vlaku. Byli jsme tam obě. No nediv se. Po manželce jdou vždycky jako první. Ticho. Jak byste popsala váš tak s manželem? Normální. Jsme byli šťastní. Jo? Tak proč tady máte knížky 10 kroků, jak zachránit manželství? Začnete si znovu rozumět? A nikdy není pozdě? To jsem jí koupila já. Tak jsme si něco řekli, ne? Tak jí přestaňte trápit. Co pak víte, jaký to je ztratit někoho, koho jste milovali? Podle informací od vašeho zaměstnavatele jste obě dvě měli službu od 22. hodiny až doteď v rychlíku Fatran. To máte běžně takhle dlouhou pracovní dobu? A to víte, služba u dráhy. Jedete 6 hodin do Žiliny, pak máte 4 hodiny volno a zase 6 hodin zpátky. A kdo se staral o vašeho syna, paní Osiková? Jo, spí u nás. Můj manžel hlídá. Teda od té doby, co Oldřichovi hráblo, odešel z gymnázia a začal si po nocích hrát na detektiva. Promiň, ale je to tak. Můžete ji už nechat bejt. Ještě se ozveme. Děkuju.
Co to mělo být tam vevnitř? Jak jsem si s nima nesed, tak jsem to nechal na vás. Jasně. Něco zajímavého? Mají alibi, to prověříme. Určitě jste v pohodě. Rozhodně víc než ten její manžel. Kolik je tomu synovi? 14. To jsem si myslel. Co? A to si dneska zabalíme, ne? Co jste si myslel? Že když mlčíte, tak vám to sluší víc. Hodíte mě domů? Ne. Občanský průkaz, slečno. Dneska ne, tati. Co pak? První den nový práci se nevyved? Nedali ti případ? Dali mi na starost magora, který je zjevně před zhroucením a chová se jako naprostý maniak. Nejmenuje se Martin Rickel? Ty ho znáš, tati? Slyšel jsem o něm. A co? Nejdřív jenom dobrý a potom jenom špatný. Škoda, že to není obráceně. Nemá to lehký. Dobře, ale to neznamená, že se musí chovat jako úplný blbec. Říkal jsem ti někdy, co je nejhorší strach pro policajta? Ne. Ale říkal jsi mi, že pro policajta jsou nejdůležitější dobrý boty a volný kalhoty. Není to, že tě zabijou ve službě, ale že zabijou někoho místo tebe. Ježišmarja. Tu jeho ženu. Teď skočím za Koudelkou a tě dá od něj pryč. No tak to snad nemyslíš vážně, ne? Budu vypadat jako protekční fracek. Ale zůstaneš naživu, holčičko. Martine. Dobrý den, paní Snazavská. Proč mi vykáš, teď jsme rodina. Byli jsme rodina, paní Snazavská. Co potřebujete? Máme o tebe strach. Já jsem v pohodě. Nebereš telefon, Richard ti napsal dopis. Mám hodně práce. A neboj, my tě přece z ničeho neviníme. Víš, napadlo nás... Teda, Ríšu, napadlo, že by si k nám příští týden... Pamatuješ si to, že je to příští týden? Že by si k nám mohl přijít a že by jsme na ní zavzpomínali. Říkám, mám hodně práce. A já nevzpomínám, paní Sázavská. Nazdár. Už je to výukoly? Ne, večer bude času dost. Takže večer bude zase dosno. Nebude, tátovi je to fuk. Moc si nezvykej, až se máma vrátí, tak ti tenhle volný režim zase skončí. Tak jak bylo? Táta říkal, že ti dali nějakýho magora. Jako první den ve škole. Co to je? Nic. Jdi si k sobě.
Poslal mě táta, což je nejhříšní lidé města pražského. Takže budu hned dole, jo? Jo, jo. Dobré. A co je, tak jsem spal v archivu, no. Ježišmarja. Nazdár. Ale dobrý den. Co pak? Další těžký ráno? Jsem světloplachej. Mhm, jasně. Tak. Pozdravy z banky, výjezd bezpečnostního systému. Zadní dveře svým kódem ten večer Osika odblokoval třikrát. Ve 21.37, ve 23.45 a co nás zajímá nejvíc, 0.17. Výjezd hovoru z jeho služebního telefonu. Kluci to spárovali se jménama z naší databáze. Ty lidi by se měli prověřit. Liebesbrief od Českých drah, že Osiková skutečně na šichtu nastoupila a že dokonce během jízdy odhalila závažnou poruchu na brzdách a tím ochránila majetek a možná i lidské životy. A tamhle máte co? Jste si vytiskla nový díl Harryho Pottera? Koťátko nám z Osikova počítače vyjel všechno z toho jejich diskuzního fóra. Zvlášť soukromí konverzace jsou zajímavý. Nemůžeme se konečně sejít. Já nevím, jsi přece ženatý. Se ženou nám už to dlouho neklape. Chci zas začít žít. Co když budeš ze setkání se mnou zklamaný? Vím, že nebudu. Úryvek z chatu mezi profesorem Vacátkem a paní Kolombovou. Velká sázka. Ve všem si strašně rozuměj. Profesorem kým? To byla Osikova přezdívka, profesor Vacátko. A paní Kolombová? No, klukům ze speciálních činností se zatím povedlo identifikovat tyhle přezdívky. Major Zeman, Phil Marlowe, Pamela 25, Mistr Očko a Iron Man. Ty už jsem navolala k výslechu. No, tak jo. Já si jdu promluvit s Pepičem. Major Pepič dorazí v jednu. To už jsem taky domluvila. A ty magoři přijdou v kolik? 11. 11. No. Všechno vím. Skáknu si do archivu.
Máte tam aspoň polštář? Máme, no. Ale já ho nepoužívám. Krátký slinta. Je tam volno. Je tras. Jdu prdele. Jaká práce? U mě na stole jsou tři papíry, tak je všechny prověř. Jeden. Dva. Jeden. No tak dobře, jeden. No, vždycky jsem obdivovala tvoje pracovní nasazení. No, že jo. Milé sdělení od Českých drah. Po snídaní se na tebe vrhnu. Ukažte to. Major Zeman. Iron Man, Pamela 25, Phil Marlow a Mr. Očko. Hmm. Tak si to asi nějak rozdělíme, ne? Tohle jsou vaši. Dobrý den. Pamela 25, to jste vy? Já jsem Pamela. Tak pojďte. Iron Man? Jak jinak? Tak pojďte, prosím. Co jsme dělali, bylo důležitý. Na tu vraždu se nesmí zapomenout. Floydové, tedy pardon, policie, tehdy nebrala vážně některé zásadní hypotézy. Například, že se v okolí místa činu doložitelně pohyboval major Zeman. Ježíš, to je pitomost s tím Zemanem. Vám řekl mistr Očko, co? Na místě činu se nacházela růže. Oh, ano, ta růže. Nechali tam záhadný Kasanova, určitě. Major Zeman má rád růže. Jiřina Vlasáková měla mít onoho večera schůzku s neznámým mužem. My mu říkáme záhadný Kasanova. A Vacátko ho identifikoval. Teda tvrdil, že ho identifikoval. Identifikoval ho. Sliboval jeho veřejné odhalení. A netušil, že průhonický řezník dostane i jeho. Kdože? Paní Kolombová? Taková blbka, co se přihlásila do fóra před pár měsícem, ale věděla kulový. Dá se říct, že profesorovi Vacátkovi jenom podkuřovala a nic jiného naši věci nepřinesla. Byla to normální kráva. Roberte! Najděte Kasanovu a máte vraha. Najděte Kasanovu. Najděte Kasanovu, nebo ho najdeme my. Ty už nikoho hledat nebudeš, tím si buď jistý. Mami. Já bych je sebral všechny. Za co? Existuje paragraf na debilitu? Zatím bohužel ne. Kapitán Světlá. Ano. Karolína Světlá, těší mě. Josef Pepič, vy jste mi volala. Ano, dobrý den, to je Martin Rykl. My se známe, dělal jsem vraždu Jiřiny Vlasákové. Cože? No, Martin Rykl. Vy jste Karolína Světlá? Ty vole, to je gol. Karolína Světlá. Zvláštní situace. Když váš parťák nezná ani vaše křestní jméno? Ne, to ne, ale většinou si lidi dělají legraci ze mě, že se jmenuju Pepa Pepič. Pepiku, to je ještě dobrý, ale tohle, Karolína Světlá, to nevymyslíš, ty vole, to je nejvíc. To neřeknu, kdyby byla Světlá na Světlá, ne, ale Karolína Světlá. To nechceš, ty vole. Je to celý snužka nesmyslů. Žádná růže tam nebyla. Měla ve vlasech takovou červenou mašli, kterou jí vrah při rvačce serval. Na těch fotkách je pak zmuchla návedlení. Toho kluka, co s ní měl mít rande, jsme našli, ale bohužel měl dobrý alibi. Bohužel? Býval by se mi na to líbil. Proč? Byl to ksindl od pohledu. Ale měl alibi od našich. Cestou ho zastavila hlídka, protože mu nesvítilo světlo. Ještě k tomu nadejchal, takže mu vzali klíčky a nechali ho jít domů pěšky. Vůbec se k ní nedostal. Tak to se dalo čekat. Nemůžete nám poslat ten spis? Kolegyně Světlá mi o něj řekla, takže jsem ho samozřejmě přinesl. Tady je. Tady, prosím. Ukaž to. Díky. Není zač. Je to prokletý případ.
Každý případ je prokletej. A kdyby jsme náhodou něco zjistili, tak kolegyně Božena Němcová se vám určitě ozve. Koukám, že kolega je veselá kopa. Ani nevíte jak. No tak nashledanou. Děkujeme, nashled. Jo, jo. Pamatujete si, jak jsem vám slíbila, že když u mě budete říkat, že jsem vaše sekretářka, tak vám zlomím zápěstí? Mhm. Tak za Elišku Krásnohorskou vám zlomím i to druhý. Kam jdete? Za Janem Nerudou. Sakra, já už mám těch debilních forů dost, poslouchala jsem to celou základku. Je to nekolegiální a trapný už. Co to melete? No ty fory, na Karolínu Světlou a na Jana Nerudu, jak spolu. Ježišmarja, vždyť Jan Neruda je tady ve spisu. Je to ten chudák, co nedojel na rande za tou zavražděnou z Průhonic. Vážně? Je to tam napsaný. Pardon. Proč za ním jedeme? Zeptat se ho, o čem si volal s Osikou, den jeho vraždy. Ale nevyjedete po něm, doufám. Mám řeknu vtip, jo? Ta učitelka říká ve škole, děti, Jan Neruda, to byl velký spisovatel. Rád se dívá na hvězdy, tak napsal písně kosmické. Znáte ještě nějaký jeho další díl? A vzal se hlasí Pepiček, tak ho vyvolá. A on říká, on taky totiž Jan Neruda miloval Karolínu Světlou. A když umřela, tak napsal, kam s ním. Dobrý, co? Jan? Plecita. To byla taky nějaká spisovatelka z 19. století? Ne. To je dobře, protože na tu žádný fóry neznám. Tak jdem. Ale nechápu, proč musíte otravovat, pane. Rykl. Rykl. Tady moje kolegyně. Promiňte, ale musím vás představit. Karolína Světlá, Jan Neruda. To jsou fóry. Já se omlouvám, ale já se tak opravdu jmenuji. Tak to vás lituju. Co pro vás můžu udělat? Je to 25 let. Nás zajímá, co bylo předevčírem. Přesněji vaše kontakty s Oldřichem Osikou. To je moje soukromá věc. Tak to probereme na stanici. Hm? Honzi? A vy musíte být asi slečna Plecita, že? Ne, já jsem Janička. Janička? Hm, to je hezký. A kdo je Plecita? Plecita je mé matka. To je škoda. Vy byste měla být Plecita. Hm. Honzi, co je to za lidi? Jani, nech nás na chvíli. Dík. Jsem zase tu. Vaše kontakty s panem Osikou? Musím na to odpovídat? Hm? Můžeme vás taky zadržet. Dobře, viděl jsem se s ním. A hleme se. Kdy? Předevčírem večer, chvíli před půlnocí. O co vám jde? Mohl byste nám to setkání popsat? Usmyslel si, že jsem vrah ty nešťastný holky z Průhonic a hrozil, že to zveřejní. Tak jsem se mu to pokusil vymluvit. A jste vrah ty ubohý holky z Průhonic? No dovolte. To se snad dávno vyřešilo. Nemohl jsem to udělat, byl jsem úplně někde jinde. A když teda nejste vrah ty nešťastný holky, tak proč jste se mu to snažil vymluvit? Mám firmu. Budu se ženit. Nemůžu si dovolit, aby mě někdo vláčel tiskem. Mohl byste nám tedy to setkání popsat? Jak k němu došlo? Ten magor mi z čisté jasna zavolá, že mě odhalil a že jestli se přiznám jemu a nechám se natočit na video, tak mi dá 2 týdny na to, abych mohl někam odjet a vyhnout se zatčení. Bomba detektiv. Je to blázen. Jeho byste měli zavřít. A za co přesně bychom měli pana Osiku zavírat? To snad nemyslí vážně. Ten chlap si běhá po světě, vyhrožuje nevinným lidem a vy buzrujete mě místo jeho. A jak vám šlo to, vaše přemlouvání? Přijel jsem za ním, otevřel mi, snažil jsem se mu domluvit, poslal mě do háje. A mou už je nezasraný. Proč byl podle vás homosexuál? Smrděl jako parfumérie. A v kolik hodin jste zhruba odjel? To nevím, ale o půlnoci jsem byl už tady za rohem na pumpě. A tím jste si tak jistý, proč? Mají tam od půlnoci do 12:15 vyplý kasy. Tak jsem tam musel jako debil čekat. A může vám to někdo dosvědčit? Tak ten pumpař rozhodně.
Na tu sodu, co jsem pak za to dal, určitě nezapomene. Ale proč se na to všechno vůbec ptáte? Protože pana Osiku pár minut po tom, co jste údajně odjel, někdo zavraždil. No jo. Ale jestli vám to ten pumpař potvrdí, tak gratuluju. Zase máte alibi. Naschledanou. Naschle. Se tomu Pepičovi nedivím. Taky by se mi na vraha líbil. Ale co teď? Máme padla. Chcete hodit domů? Co tak najednou? Dneska mám nějakou dobrou povahu. Díky, mám odvoz. Ahoj, tati. Ahoj. Zdravím. Zdravím. Krátký? Až něco? Koupil jsem nám kafe. Dík, tati. Jo, prověřil jsi ty český dráhy. Ha. Já to čekal až za týden. Vždyť to byl plný papír, písmenek, čísel. Kvůli tomu si musel minimálně jednou telefonovat. Moment, moment, jaká porucha? Kilometr 9? Počkej, já ti vůbec nerozumím. 100 metrů od té banky, jo? Hele, jestli je tohleto pravda, tak můžeš kanclu chodit bez kalhot až do Vánoc. Dík, čau. Jaký jsi měla den? Jo, jo. Máma a já se rozvádíme. Spala s Karlem Rodenem. Vážně? Karčo! Co je? No mluvím s tebou. Promiň, tady ten případ. No jo, a už mi řekneš, koho hledáte? Paní Kolombovou. Ha, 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 ha. No, akorát, že je to pravda. Našeho zavražděného sváděla po internetu nějaká dáma, co si tak říkala. Bohužel, když ty konverzace začaly být zajímavý, tak přišli radši na Vikr. To je co, pro boha? Taková aplikace, která sama maže všechny zprávy. A k čemu je to dobrý? Třeba když máš milenku. O tom já nic nevím. No to doufám. Ale je to divný. Co? Strašně si rozumí. Já vůbec nechápu, že by si dva vlastně cizí lidi mohli takhle rozumět. Hele. Ona píše, já si vždycky nejvíc dojmu u Gladiátora, jak tam jde po tom poli a ty víš, že je mrtvý a on se za chvíli zase uvidí s tou svojí ženou. A ona to napíše 3 vykřičníky a potom. To není možný, to je moje nejoblíbenější scéna a to moje je velkýma písmenama. A proč by se nemohli trefit? Tati, ženská, která miluje Gladiátora. Tvoje máma miluje Gladiátora, možná víc než mě. To jo, ale je tam toho víc. Oni milují stejnou kytku, stejnou barvu. Ona dohájeví všechno o Matyáši Korvínovi, o kterém on psal diplomku. No to je fakt podezřelý. Ona ho fakt musela stalkovat. Odkud by mohla znát jeho oblíbený parfém? To mě ví jenom tvoje máma. Tati, tvůj oblíbený parfém zná každý, kdo kdy u nás byl. Do prdele. Karčo. Jenom máma. Tati, můžeš mě kam rychle odvíst? Ano. Kape. Tady mi zastav. Pak můžeš jet. Hlavně neprojíždí kolem toho baráku. Fakt tam chceš jít sama? Musím dokázat, že jsem sama k něčemu platná. Ale může to být nebezpečný. Tati, už jsem velká holka, nemusíš mi furt stát za zadkem. Za tím koudelkou jsem nebyl. To jsi hodný. Tak mi drž palce. Počkám tady, jo? Ne, jeď. Nepotřebuju dozor. Co tady děláte? Co tady vy děláte? Přišel jsem si něco ověřit. Já taky. Tak kdo začne? Jste dáma, máte přednost. Najednou. Co se známe, tak jste mě nikdy nepustil do dveří. Nechtěl jsem, abyste si myslela, že se vám dívám na zadek. Haha. Nevážně, Koudelka to zakázal. Koudelka taky řekl, že máme dělat všechno spolu. Tak znova. Co tady děláte? Vím, kdo je paní Kolombová. Nebo si to aspoň myslím. Dobrý. Blondýna nebo bruneta?
Bruneta samozřejmě. Nefungovalo jí manželství, manžel byl posedlý tím pátráním, tak si vymyslela identitu paní Kolombový, aby k němu měla blíž. Stejně jsem vyhrál. Jak to? Já totiž vím, kdo ho zabil. Blondýna nebo bruneta? Paní Kolombová. Cože? Nafingovala tu poruchu vlaku tak, aby zrovinka musela zastavit na viaduktu, který je kousek od banky. Pak už stačilo jenom se běhnout dolů, zazvonit na manžela a odprásknout ho. To nedává smysl. Proč? Snažila se ho získat zpátky, to je jasný z těch konverzací. No tak třeba ji nechtěl. Řekla mu, hele, paní Kolombová jsem byla celou dobu já. Poslal jí do háje. Vysela tam bouchačka na věšáku. To už věděla dopředu, když vlak zastavovala. Ta vražda nebyla plánovaná. Jinak by si přinesla vlastní zbraň. No jo, sakra. To prostě nedává smysl. Tak třeba nám to paní Kolombová vysvětlí. Co kdybychom si příště pro změnu zkusili dát vědět, když někdo na něco přijde? Žádný příště nebude. Pojďte dál, branka je otevřená. Co zase chcete? Jenom se na něco zeptat. Proč jste nám neřekla, že jste tu poruchu nafingovala, abyste mohla opustit vlak? Ale já jsem nic nenafingovala a neopustila. Nelžete! Vlak vedoucí vypověděl, že s ním do Žiliny dojela jenom jedna průvodčí. Já jsem ten vlak neopustila a ty prsty to fakt hlásilo. Ale? Šárka odešla. Psala si s nějakým ženáčem a on jí těsně předtím konečně napsal, že by jí chtěl vidět a tak jí napadlo, že je to znamení a tak ukecala mě. Šárka. Hrabová. Ta kolegyně ze včerejška. Kde je teď? Dneska jede courák do Berouna. Odkud? Ze Smíchova, ale už vyjeli. Co se děje? No hájel se to slíznou berounský. Slečno, řeknete mi, co se děje. Jenom s ní potřebujeme mluvit. Mluvit? A o čem? Rikl, nazdár. Hele, potřebuju zjistit, kudy jede vlak do Berouna. Před chvilkou vyjel ze Smíchova. No snad si nemyslíte, že... Proč jste nám zatýla, že se paní Rabová do vlaku nevrátila a že s váma do Žiliny neodjela? Tak je to kamarádka a nechtěla jsem, aby měla v práci problémy. Jo, tak v práci. No a co se děje? A že z toho vašeho vlaku vystoupila kousek od banky, kde pracoval váš muž, to vám nedošlo. A vy si myslíte, že Šárka a můj Olda, že... Sakra, co ti na tom tak trvá? Normálně mi řekni, kudy ten vlak jede, ne? Staví v Nučicích. Co? V Nučicích. Dělejte, jedem. Děkujeme. Rychle nastupujte, máme zpoždění. Co blbne, když máme ještě čas? Dělej, jeď! Prosím tě, máme ještě 15 minut do odjezdu. Nečím, jak jdeme, ta jeď! Policie České republiky, zastavte ten vlak! Policie! Stoj! Policie České republiky, zastavte ten vlak! Stojte! Zbláznila ses? Franto, prosím tě, musíš pro mě něco udělat. A co ti je? Mám strašný průser. A o co jde jako? Potřebuju, abys mi zastavil někde daleko od silnice. Co to naleží, když se nemůžu jen tak někde zastavit, pro boha? Franto, prostě. Prosím tě! Zapomeň, nechci mít služit! Musíš mě zastavit! Ale nech tě bej do prdele, jdi to hajzlu! Sakra! Ty vole, ty jsi štémago! Ty vole, to je blbec.
spisovatelku, slušná rychlost. Zatkneme jí oba, až se vydecháte. Já vás nerád vidím. Jasně bych, kdybyste mě měla ráda. Jak jsem tu tak na vás čekal, tak jsem na to asi přišel. Ta ženská chtěla Osikový přebrat manžela. Všechny detaily o něm věděla vodní. Osika jí napsal, že je sám v práci, jestli se nechce zastavit, jenomže ona zoufala, že nemůže. Tak nafingovala poruchu brzd a seběhla za ním. Ovšem, když se Osika dozvěděl, že je to kamarádka jeho ženy, tak ji odmítnul. Ona to neunesla, čapla kvér a bylo hotovo. Máte k tomu něco? Chodit už můžete? Výborně. Tak jdem zbalit. Odevři mi to! Tak pojďte, paní, pojďte. Já do schodu nerad. Pěta třicet stížností. A pisálci už jedou. Na boom.cz je článek Policie zasahuje jako na Divokým západě určitá svědectví. Na vás jsem spoléhal. Vy jste ho měla hlídat. Kolega Rickl se jenom snažil zabránit útěku vražetkyně. Kdyby ten strojvedoucí zastavil tam, kde chtěla, tak ji naháníme ještě teď. Přestaňte ho hájit. Já nevím, co bych řekla. Já vím, co bych řekl. Ty drž hubu, Martine. Ale stejně bych řekl, že kdybychom vám s kolegyní Karolínou naseriovali toho vraha z 690. tak bychom mohli na nějakou drobnost s vlakem v podstatě zapomenout, ne? Cože? No, původně jsem chtěl jít za Pepičem sám, ale třeba byste mu to líp vysvětlil, vy, šafe, když jste oba majoři. No, no mluv. A tak mám mluvit nebo držet hubu? Kurva, mluv! Měli podezřelýho, ale vyřadili ho. Protože měl alibi od dvou dopraváků. Tady v tom spisu je hlášení podepsaný s tím praporčíkem Plecitým. A? Je to brácha matky toho podezřelýho Nerudy. A ten druhý policajt, který to potvrdil, je jeho nejlepší kámoš. Ty vole, Martine. Klobou dolů. Karolina Světlá mě na to upozornila. Ale já si... Ne, ona je příliš skromná. Jako všechny spisovatelky. Vy něco píšete? Ty debile. Takže ty fóry s těma spisovatelkama teď budu poslouchat pořád? Nejspíš jo. Mm-hmm. To, že byste mi zlomila zápěstí, fakt nehrozí. Tak jo. Tak teda parťáci. Parťáci. Au. Těší mě. Bude jenom zmožděný. Zlomím ho příště. Efer, chcete hodit domů? Jo. Snad není cestou žádný přejezd. Všude je nějaký přejezd. Tak to je ale příšerná bytovnost. Mně to přijde moudrý. Tak o tom nepochybuju. Vy o věcech obecně moc nepochybujete, co? To víte. My spisovatelky musíme mít ve všem jasno. O tom nepochybuju. Mě posílají pro pana kapitána Rykla. Se ho pozbírejte a složte někde jinde. To je můj důkaz. A na důkaz to je moc dobrý. Rupi je mrtvej. Musíme jen vyloučit, že šlo o smrt cizím zaviněním. To bude docela těžko. Jedině, že by si tu kudlu dozad bodnul sám. Že bych tě trošku rozveselil. Zapomeň, loudile. Fáto pěčer. Karolina Světlá. Božena Němcová. Proč to děláš doma sama? Rykl si vzal den volna. S Martinem na vás spolíhám. Mám stopu, že tenhle panák není první. To zase jednou něco bude. Já se na tu vinoteku moc rád podívám. Umělec.